Doma je nuda, venku vedro, pouštím větrák, zapínám peklo, stroj, monitor, reprák, už mě nebaví spát, prachy do her. Zachrání mě Internet Explorer, virtuální realita je mi bližší, celý svět mám na dosah myši, na seznamu rozkliknu první článek, přehled nejnavštěvovanějších stránek, na prvním místě s přehledem vede www.freevideo.cz. Co to asi bude zač, si říkám, na odkaz bez rozmýšlení klikám. Vyber si videa nebo obrázky, všechno plný opravdový lásky. Hlavní hrdinové mini románů jsou nad samci a umělohmotný krásky. Tak joystick do ruky vem, když koukat na porno jdem. Při vstupu mě kontrolní otázka nemine. Už vám bylo 18. noči, ne? Tohle je dokonalá metoda, myslím. Jak zabránit přístupu mladistvím? Hned z první fotky na mě kouká nějaká paní. Paní nahá a nahej pán na ní. Jak jedu po stránce dolů, tak vidím videa seřazený do kategorií: alkohol, amatéři, anál, aziatky, babičky, banány, bikiny, bradavky, perfektní postavy, podvazky, polikání, tahajky, toalety, trestání. Vyber si videa nebo obrázky, všechno plný opravdový lásky. Hlavní hrdinové mini románů jsou nad samci a umělohmotný krásky. Tak joystick do ruky vem, když koukat na porno jdem. Po pár hodinách už mě to tady nebaví, vždyť je to dovnitř a ven furt to samý, jenže ono tady kromě porna nic není. I když bacha, možná vidím něco o vaření, video, kde holce teče mlíko po bradě, se jmenuje Sandwich na zahradě, a ty dva chlapi, co si ji nechají kolovat, nevypadají, že by se chystali stolovat. Vždyť já vůbec nevím, co to všechno znamená, všechny ty zkratky, názvy, všechny ty jména. Zkusil jsem kliknout na kategorii guy, a to jsem neměl dělat. Vyber si videa nebo obrázky, všechno plný opravdový lásky. Hlavní hrdinové mini románů jsou nad samci a umělohmotný krásky. Kdo říká, že nekouká, ať drží hubu. Sejdeme se na RedTube.